It's difficult disease at puberty. I remember. It's like let's see what's on the podium. It sounds funny. Chci něco vidět. Ne, prosím tě tady. Lucia, holky, nežužlej to. So funny boys, I think that they have helium or something. Helium? Co nemáš? Tu láhev? Dej to prosím. Vy tady stůjte, jo? Dostanete náhradní levelku. Ty tě neslyšel, víš něco? A žuželku teď? Tady to nejde takhle. Hodněte si na koleno. No, A už je hned menší. tak. A žuželku teď strčíte do pusy. Kdo první vypije, normálně jede na zájezd. Co vy na to? Ale bublinkovej zájezd. Jste připraveni? Rozumíte tomu? Počkej ještě chvilku. Paní, prosím vás, od vás bych potřeboval, jestli byste nám nepodržela reklamu. Tak. Dobře, tak. Jo, lidi neviděj, prosím. Prosím vás, končíme do 7 hodině, jo? Pak vám dám nějaký nález. Tak, jste připraveni? Ano. 3, 2, 1, jedeme, přidáme, pojďme. Strčte do pusy. Ježišmarja. Výborně. To je nádhera. Podívejte se na to, přidáme rychle, rychle, rychle. No, kdo to necháme. For children, and they are drinking some drink with bubbles, and first who will drink it, they will go on holidays. Druhý
místo, vynikající. I have no Třetí idea. místo, vynikající. Stop. Pokončete vy nehrajete. Tak, stop. Vypila jste Ty jsi to nevypila. My jsme ani nezačali. To vůbec nevadí, protože vítězové jsou tady. Poslouchejte. Každým tu lahev teďka můžu vyměnit. Kdo mi tu